V Hradci nad Moravicí uctili všichni pořadatelé a účastníci zimní verze hradeckého slunovratu slavnostním přípitkem a bouřlivým potleskem ve stoje památku Jitky Šuranské. Chtěl bych vás upozornit na to, že mezi první a druhou kapelou budeme předávat vozík paní Hele, na který jste vybrali vy všichni. Mezi jednotlivými vystoupeními zněly také verše paní Heleny Jombíkové, která díky svému zdravotnímu stavu nutně potřebuje elektrický vozík. Na ten se složili příznivci slunovratu a Charity Opava v neuvěřitelně krátké době jednoho týdne. My jsme věděli, že máme skvělé publikum a Charita má určitě taky své příznivce úplně výborné, ale že by to šlo takhle rychle a takhle skvěle a dostali jsme se až tak vysoko i nad tu plánovanou částku, to jsme nečekali určitě. Celé to šlo velmi rychle a bylo vidět, že lidé se s tím příběhem paní Heli stotožnili a strašně to přáli a myslím, že ona byla taky hodně ráda, že vlastně se našlo tolik lidí, kteří to podpořili a vlastně stáli za ní. Byla jsem ve Vítkovicích nemocnici, postavili mě na nohy, takže proto tady můžu stát a nemusím jenom sedět. Ale ten vozík jsem se už opravdu moc těšila a už mám dokonce naplánované cesty, kam s ním vyrazím. Po slavnostním předání vozíku došlo na první verše paní Heli, která je opět věnovala vzpomínce na Jitku Šuranskou. Až jednou přijde den, kdy mi vítr rozpouká vlasy po poli, až jednou přijde den a já si řeknu, nebojím, pak půjdu v poklidu se svým úsměvem. Ale to říkám pořád, ti lidi zdaleka nejsou tak špatní, jak se nám snaží ty média různě tlačit, že jo? Že vlastně můžou něčemu pomoct, tak jakože pomůžou a že to je všechno nejlepší, než si myslíme.